Zdravím. Jak jsme říkali v minulém videu, kdy jsme vařili polévku, tak vám budu chtít ukázat, jak se do ní dělají i nudle. Domácí samozřejmě. Takže je to strašně moc jednoduchý. Vezmu si vejce, který prostě vyklepnu do talíře nebo do nějaký misky, to je jedno. No, na tom nezáleží. Jedno vajíčko a hrubá mouka. Musí být hrubá. Nevím, kolik jí tam padne, protože každý vajíčko je jinak velký. Takže prostě vyzkouším. A to vajíčko s tou hrubou moukou prostě jenom zamíchám. Z začátku to budu dělat jenom takhle. Lžící. Potom to všechno bude ručně. Nudle. Zásadně nesolit. Jo, v žádném případě nesolit, protože pokud to uděláte, tak potom samotný těsto jde hrozně blbě rozválet. Jo. Takže nesolit. Nesolit je to důležitý, pamatovat na to. Tak. Přidávat mouku radši postupně, že jo, to je jasný. Kdybychom to udělali moc hustý, museli bychom to nastavovat dalším vejcem nebo vodou. Bylo by to zrovna ideální. Tak, je vidět, že to je řídký, takže zase přidáme trošku mouky. Jsme z toho udělali nějaký těstíčko. Ještě bych řekl, že to je řídký. Ale už jenom opatrně přidávat, aby to fakt nebylo hustý moc, jo. Radši přidat pětkrát, než jednou a moc. Tak, přijdu na řadu ruce. Umytí samozřejmě. Žádný nechty, všechno ostřiháno. Tak a uděláme z toho takový vláční těstíčko, ještě malinko mouky se přidá, nepatrně. Je lepší to nechat malinko řidší, protože až to budeme válet, tak to budeme ještě podsypávat a ta mouka se do toho těstíčka bude dál jakoby dostávat, že jo, jasně. Myslím si, že by to mohlo být. Když se dám do ruky, pěkně promačkám. Tak. No, je to hodně řídký, ještě se to nepatrně lepí, to je vidět. Jo. To, co máme na rukou, můžeme odrolit, když máme čisté ruce. Jo, zamíchat toho. Tak, trošičku si takhle v ruce to těstíčko rozplácnem. A důležité je hodně podsypávat, ne? Takže hodně podsypem i nahoru. Tak. A zase začneme jenom takhle holýma rukama. Furt, aby tam byla ta mouka. Furt. Pokud tam nebude, bude se vám to lepit na váleček. Tak. A to se podsypat pěkně nahoru. A můžeme se pustit do rozválení těsta. Začínáme pomalinku. Jo, my jsme viděli, jak to vypadá. Tak. Kdyby se nám to začalo lepit, budeme rychle třeba odsypat.
Žeška má tyhle ty nudičky ráda, viď? To je lepší než kupovaný. Tady ty jsou fakt dobrý, no. A nic na tom přitom není, jo. Vidíte, že všechno je v reálném čase. Že to nezabere nějak moc času. Ještě jedna taková možná věc. Když by se vám třeba zdálo, že to těsto je takový moc barevně podobný tomu, co kupujete v krámu, i když pokud budete mít domácí vejce, tak určitě ne, tak se nechá to těsto na ty nudle obarvit. Můžete přidat obyčejnou sladkou papriku mletou, budete mít nudle červený. Pokud byste je chtěli vyloženě hodně žlutý, můžete, a vidíte tady, tak musíme zase podsypat. Můžete zase přidat kari koření, jo, který je hodně, hodně výrazně žlutý. Takže tady se vůbec iniciativě meze nekladou. Jo. Teď už je vidět, že malinko tlačím na to, že jsme s tou udělali větší placku. Pořád je to jenom jedno vajíčko a trošku mouky. Tak, ještě naposled to otočím. My doma máme rádi takový ty nudle, které jsou trošičku jakoby tlustější. Jo. Máme rádi úplně takový ty řídký vlasový. Takže já to nějak extra moc nerozválím. Nechám to tady v té šířce. Tak. A to je hotovo. Takže takhle máme těstíčko. No. Nevím, co to může být. Půl milimetru, milimetr, fakt netuším. Nechám to klidně takhle na té mouce ležet. Nechám to tam malinko voschnout. Ne moc dlouho. Po voschnutí ty nudle nakrájím. To vám taky ukážu samozřejmě. Ale chci prostě ty nudle, nebo respektive nechci nechat přeschnout. Jo? Takže opatrně na to hlídat. Pokud by se moc vysušily, tak by prostě praskaly. Jo? Při nařezávání a při potom samotném tom krájení na ty nudličky by prostě ty nudle praskaly. Takže nepřesušit. A my tady máme docela teplo, že tady máme kamna, takže si myslím, že bude postačit opravdu nějakých, já nevím, půl hodinky a můžu začít zase krájet. Uběhla zhruba tak půl hodina. Těstíčko rozválený, krásně vysknutý, mrkněte, už se i ty kraje tady zvedají, jo, to znamená, že už to mám vysklý. A jak jsem říkal, nechci to mít úplně přesklý, aby se to nelámalo. Pořád to mám krásně pomoučený a udělám to ještě jednou. Trošičku takhle pomoučím a vysvětlím proč. Teď to začnu krájet na proužky a budu je skládat na sebe, aby nemusel každý proužek krájet zvlášť. A ta mouka je tam proto, aby se mi to k sobě nepřilepilo. Takže budu používat takový ten zubatý nůž, na tohle to je ideální, já teda ty nože úplně prostě nesnáším, ale na tohle to je opravdu ideální, je to lepší než klasický nůž. Jo. Takže tenhle ten nůž používám vyloženě jenom na nudle. Jo, i chleba si krájím obyčejným nožem, tohle to prostě je na to lepší. Takže dám si takový stejnoměrný proužky. Netlačím, aby jsem neřezal do desky. Budu se snažit přibližně, aby byly tak stejně. Jo, musím to dělat opatrně, abych neprořezal desku. Nebo si můžete vzít prkínko. Jo, takže jenom z lehonka. Můžete dělat jen řádky, prostě když budou každá jiná, vůbec nic se neděje. V té polívce je to samozřejmě úplně jedno. Jak to prostě vyjde, tak to vyjde. Tak, teď to pěkně na sebe naskládám. A právě proto jsem to ještě znova pomoučil, aby se mi to nepřilepilo.
Super. Teď už na to budu muset trošičku zatlačit, takže si vezmu prkínko. Tohle se pak uklidí. Tak. A teď, pokud jste spokojení s vaší šířkou, kterou jste udělali, takhle chcete mít dlouhý nudle, tak budete krájet tímhle způsobem. Pokud chcete mít ty nudle ještě delší, tak budete krájet šikmo. Jo? Já to udělám něco mezi tím. A jak jsem říkal, já mám rád silnější nudle. Pokud byste chtěli vyloženě vlasový, není problém. Jo, úplně udělat takovýhle nudličky. Jo. Ale já to mám radši, že mám do čeho kousnout. Jo, takže trošičku si je dělám širší. Jo, jde to úplně samo, jo. Jo, můžeme dát na talířek. Trošku je takhle rozhodit. Jo, se tím dostane krásně vzduch. To jsou nudličky nádherný. Říkám, já je mám rád takhle tlustý. Oni teda ještě ve vodě nepatrně nabidou, takže budou ještě malinko silnější. Jo, ještě, když by to měly být úplně ty vlasový. Takže se to fakt nechá takhle krájet na ten oulinkatý. To pak v té polívce skoro nic není, no, nevím, no. Ale každý to má rád jinak, takže je to prostě na tom, jak se rozhodnete vy, no. Jo. A když už jsme u toho krájení, aby jsme se neřízli, vždycky dáváme palec, nám to potlačuje a prsty máme takhle ohnutý, jo. A tím nožem vlastně jezdíme jenom tou tupou hranou po těch prstech, jo, to samé, když se krájí cibule, jo. Takže se nemusíte bát ničeho, že byste se řízli. Furt prostě jedu. Jo, musí být opravdu takhle ohnutý, také se hezky podávám. Jo. Aby jsme pak nudle měli obarvený krví. To ne. Rozhodím. Jo, klidně i s tou moukou, je to hrubá mouka, takže ta polívce už to utíží. Takže i tohle, co jsme tady nechali, tu mouku, klidně to tam taky můžeme nasypat. Jo, vůbec absolutně nic se nestane. Tak, takže teď máme připravené nudličky. Jak jsem říkal při tom prvním vstupu, pokud byste chtěli mít barevný, sladká paprika, jo, anebo potom dožlutá, takže prostě, jo, jak chcete, no. Třeba ještě vynaleznete něco jiného, třeba ještě do toho přimícháte špenát, jo, byste měli zelený, nevím, no. Ale mě prostě tyhle ty takhle vyhovujou, no. Takže to je k domácím nudlím. Nic na tom není, každý to zvládne, není na tom opravdu nic. Všechno se vám ukazovalo v reálném čase, kromě toho teda, že jsme nechali těsto odpočívat, nechali jsme ho schnout. To je jediné, co tu jsme kameru zastavili. Takže vidíte, že na tom fakt nic není, každý si to může udělat a budete maximálně spokojený, je to prostě daleko lepší než kupovaný těstoviny. Takže to je video, co se týká nudlí a u dalšího se budu těšit.